Pozohlášujem. Já se ještě mám říct, že bude konat 20. března, bude se konat, jo. A že ještě říct, že se bude konat 20. března. Jo. A se vám se ukázat. Pejse, tako jsem to udělal. Jo, pojď se, teďko jsem to udělal. Takže, prostě bude se konat 20. března, 19.40 začne a bude mi končit 6 ráno. Jo, na rozeziny, přijďte kamarády, přijďte, prosím vás, jí to pod obecníkem 483. Pane Pořičí a ještě mám říct, že už to máme hotový, kouly, taky pojisté kouly, koule, balonky máme hotové, pojď se, já jsem dělal 4 dny, já jsem 14 dní jsem dělal a není za prostě problému a to jsem vám chtěl říct, že prostě balonky jsem dělal sám a všechno jsem to čeploval, a už to máme všechno přeplavený. Pojďte to tam, pojďte to na. Všechno máme přeplavený do 20. března. Jo. A bude se posekodnat už, jestli bude se kodnat 23. března. Mí bude 32 let. Jo, mi bude 32 let a že mám ještě říct, informovat, že prostě máme všechno hotové. Rádio už taky máme připravený, ale rádio. Jo, rádio už máme všechno připravený. Jo. A už to máme všechno vychtovaný, ty pozvánky už máme taky hotové. Jo, bylo 80 kusů. Poštovně, potom jsem posílal Pepeko, Geist. Jo, všechno jsem to posílal. Přes Facebooku jsem posílal. A všechno, to jsem posílal pozvané. Je bylo 85 bylo v kusech. 80% bylo odesání. 85% bylo odesání. A já se ještě omluvám, já jsem něco zapomněl, jo, jo, a já se něco vám zapomněl, otázku, a, že, jo, prosím vás, ještě má, já natáčím ještě. Bude se konat 20. března, mě bude mít 32 let, jo, ale nebudeme prostě začínat odpoledne, jo, bohužel, protože máme, jakože ještě mám něco zařizování, jo, 20. března, 19.40 začne, až do 6. ráno. A musím ještě říct, není prostě umožné, ale já jsem dělal 6, týden 14 dní, jsem dělal s tím, jak, no, operoval, ale musel s tím jak, no, já jsem mám řeku na rovinu, no, já jsem dělal, makal jsem, dělal jsem, nespal jsem 4 dny, připravoval jsem všechno. No a na Vykolce, budeme dělat diskom, na Vykolční svátky. A já se můžu vás omluvat. Moskva děkujeme, jste to viděli všechno. Můžete to říct. Je třeba vám ukazit balonky, už ho vete, já jsem ho ještě vyšít. Jo, pojď se nahoře, co jsem to udělal. A teďko jsem kupoval
54 banku, 54, 54 a já, žádný problém není. No, disco bude momentálně na, protože má rozený, mi bude 32 let, jo, pozvánky už je odesání, to už je všechno hotový a není problém, musím ještě říct, pozvánky, všechno hotový a ještě mám říct, ty pozvánky, ty už je hotový a už to mám hotový, já jsem objednala jsem 100 kusů, zbylo mi jenom 25 kusů, jo, protože jsem každý měsíc něco jsem posílal na době, prostě jsem posílal většině, to šlo 3 dny dopisy, jo, 3 dny. Pak jsem já potom, jo, 30. ledna, že jsem šel ještě odeslat, odvážet ty obálky, jo, 80 obálek, 80 obálek. A ještě mám říct, všechno to bude, a ještě mám říct, lidi se umluvám, ještě musím něco zařízovat ještě po neděli. A bude prosím vás, chybičky budou, dorty budou, koláčky budou, a ještě s nima říct, 40 chlebíčků a všechno bude. Řízek, bambino vysávat, všechno bude. Děkuju, uvidíte na YouTube. Děkuji, naschledanou.